Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás u dalšího diskuzního pořadu TV Zemědělec. Tentokrát přijel pozvání do našeho studia ministr zemědělství, pan Jiří Milek. Určitě ho znáte, v zemědělství není nováčkem, naopak sklízel za svého působení v Úsovsku řadu cen. V roce 2011 to byl manažer roku v potravinářské výrobě a v roce 2014 dokonce dvojnásobný zemědělec roku. Takže o zemědělství hledat co ví a my se zeptáme na to, jak to bude aplikovat ve funkci ministra zemědělství. Takže pane ministře, jestli můžu, jaké jsou vaše priority ve funkci ministra zemědělství? Takže první dobrý den všem divákům. A samozřejmě ty priority jsou tak především zajistit patřičnou obálku pro české zemědělce tak, abychom byli konkurenceschopní s evropskými zemědělci, kde určitě je důležité, aby měli stejné podmínky. Samozřejmě víte, že se diskutuje dneska společná zemědělská politika, kde se skloňuje degresivita plateb, cupping, takže toto je to hlavní, co bychom chtěli pro české zemědělce vybojovat, protože v minulosti historicky nám tady zůstaly veliké podniky, které samozřejmě by tím byly velice poškozeny. Pokud by ten cupping byl zaveden, tak podniky podle toho, jak by byl nastaven, jestli by to bylo těch 60 tisíc euro, nebo by to bylo těch 150 tisíc euro, tak by to bylo od 2,5 až po 5 miliard korun roční ztráta jakoby v dotacích těchto podniků. Takže je tady jednoznačně proti zastropování přímých plateb? Tak jednoznačně jsme proti zastropování přímých plateb, protože, jak jsem říkal, historicky tady vznikly velké podniky. Po transformaci ty lidé prostě nechali svůj majetek, zůstali společně hospodařit v těchto celcích a já si myslím i v preambuli té nové zemědělské politiky, tak jak byla nastíněna Evropskou komisí, tak je napsáno, že nová evropská politika zemědělská bude preferovat družstevnictví, spojování zemědělců tak, aby ta jejich role byla silnější vůči těm odběratelům. Vy jste také hovořil o tom, že by nová společná zemědělská politika měla být méně administrativně náročná, pokud by to šlo. Jak jste se s tímto názorem v Bruselu ocitl? V menšině? Nebo všichni to chtějí? Myslím, že většina států, absolutní většina států tohle si přeje. Spíš momentálně je otázka, jak se to podaří uchopit, aby opravdu té byrokracie bylo méně. No. Myslíte, že třeba česká aplikace společné zemědělské politiky má šanci ulevit v té administrativní sféře příjemcům dotací? Tak určitě se o to budeme snažit. Momentálně na ministerstvu jsme zadali na ZIFu takovou studii, kde chceme nějakým způsobem prověřit veškeré ty žádosti, jestli by nešly sloučit některé do sebe tak, aby prostě opravdu pro ty zemědělce bylo méně toho papírování. Vy jste při nástupu do funkce mluvil také o tom, že je třeba jednak tedy srovnat podmínky s kolegy našich zemědělců v západních zemích a jednak také podpořit české potraviny a české producenty zvýšením soběstačnosti. Co pro tohle lze udělat? Tak především je potřeba udržet obálku národních dotací, která byla přes 4 miliardy. Momentálně na tyto dotace je vyčleněno pro letošní rok 3 miliardy 50 milionů korun. Budeme hledat zdroje na to, aby jsme to dorovnali pro letošní rok. Hlavně tam se to týká živočišné výroby, citlivých komodit, ovoce, zelenina, takže to bude stěžení pro nás. Možná bych se ještě vrátil k té konkurenci zemědělců ze západu pro nás. Zadáte nějakou studii, nebo máme informace o tom, o těch mimotarifních podporách zemědělců? Hodně se o tom mluví na úrovni agrární komory léta. A ku podivu nikdo vlastně nepřines žádný konkrétní materiál, který by ta čísla srovnával.
Tak zaprvé je to velice těžké se k těmto informacím dostat. Oni, ty západní země, to nějakým způsobem skrývají. Skrývají to tak, že to dávají z různých stran, třeba z Ministerstva práce a sociálních věcí, nebo z Ministerstva životního prostředí dávají dotace zemědělcům. Takže je to těžké to zjistit, ale některé poznatky máme, že prostě třeba například tam platí umytí prasetě před porážkou, že tam platí to, že se nekupírují ocásky u malých prasátek a za to dohromady dostanou nějakých 30 euro na jedno prasátko. A když si vezmeme, tak porážka toho prasete na jatce stojí právě těchto 30 euro. Takže jednoznačná podpora. Co dál patří mezi vaše priority? Hodláte se třeba nějakým způsobem věnovat i obchodním řetězcům a tomu nerovnoprávnému postavení producentů potravin vůči obchodníkům? Tak bylo jedno z témat včera s panem Hoganem. Sešli jsme se ještě po ukončení rady na bilaterální jednání, kde jsme měli tři základní témata. Jedno téma bylo SZP, druhé téma bylo právě ty nekalé praktiky obchodních řetězců. Takže zrovna dneska jsme dopoledne měli naplánovanou schůzku s Globusem, bohužel. Díky posunu jednání jsme to museli zrušit, ale určitě v krátké době se s ním chci sejít. Včera večer jsme měli ještě jednání s francouzským ministrem zemědělství, který mě informoval, že oni asi roka půl vyjednávali s řetězci, že pozval ke kulatému stolu řetězce a dodavatele a vyústilo to v nějaké memorandum, nebo není to zákon, nějaké memorandum o rovném přístupu těch stran, těch aktérů. Takže je to problém celkových Evropské unie, jestli to dobře tomu rozumím. Ano, já si myslím, že to vnímá celá Evropská unie. Taky včera jsem se dozvěděl od pana Hogana, že v dubnu, maximálně v květnu, bude nějaký materiál k tomuto dávat Evropská komise, k tomu nerovnoměrnému postavení zemědělců a výrobců a dodavatelů do obchodních řetězců a bude se to řešit na úrovni Evropské unie. Ještě další evergreen společné zemědělské politiky. Co různé potraviny ve stejných obalech v rámci Evropy? Hovořili jste o tom? Dvojí kvalita potravin určitě. Taky to tam včera zaznělo. K tomu taky provádí šetření Evropská komise. A pokud vím, tak někdy v leden, únor má k tomu vyjít materiál z Evropské komise. Pokud je evropskou politiku, je zde ještě něco, na čem hodláte pracovat při přípravě toho dalšího programovacího období, kromě věcí, které jsme tady zmínili? Tak určitě teď aktuální téma spolupráce na evropské úrovni, třeba na likvidaci nákazy moru prasat, afrického moru prasat, kde určitě je potřeba, aby celá Evropa na tom začala spolupracovat, protože jak je vidět, ta nemoc se nám šíří směrem od východu na západ a bude to mít velké dopady v chovu vepřového masa, pokud se nepodaří toto šíření zastavit. Jaké jsou poslední zprávy? Daří se zatím? Zvýšili jste zástřelné? Mělo to nějakou odezvu u myslivců? Tak nemám úplně aktuální čísla, protože vlastně jsme to vyhlásili mimořádné veterinární opatření před minulý týden v pátek, takže to ještě je trošku brzo na nějaké hodnocení, nicméně zatím stav je takový, že se nám to nešíří z té oblasti, veškeré úhyny jsou v té oblasti kolem toho Zlína, kde to vypuklo. Takže myslím si, že se to daří, ty opatření jsou účinné, ale prostě bohužel tam platí to, že hlavní šířitel je člověk. A i k nám to bylo zřejmě na 99% dovezeno člověkem, tato nemoc. Chystáte nějaká opatření na hranicích třeba, že bychom kontrolovali potraviny? To je asi dost obtížné ve společné Evropě. V rámci Evropy vnitřní hranice víte, že nejsou některá chráněné momentálně, jsou chráněné jenom na vnější straně Evropské unie, takže bude to otázka Evropské unie, jak se k tomu postaví. No. Možná bychom od evropské politiky mohli pohlédnout k té naší. V minulém období byla nastartována poměrně
masivní podpora živočišné výroby. Hodláte ji nějakým způsobem modifikovat, zvýšit podporu, nějaké jiné, dejme tomu, programy, které by mohly využít chovatelé na podporu živočišné výroby? Poslední statistické údaje z tohoto týdne zase potvrzují snížení produkce masa. Co se v téhle věci dá udělat z pozice ministerstva zemědělství? Tak zaprvé potřeba říct, jak jsem říkal v úvodu, že budeme se snažit udržet minimálně na stejné úrovni dotace národní. Je to i v prohlášení vlády, kde chceme, aby jsme minimálně zastavili a nastartovali mírný růst těchto živočišných komodit. S tím také souvisí podpora českých potravin, tím mám na mysli regionální potravinu značky Klasa. Pan premiér se vyjádřil nepříliš jistě o tom, že by měla nějaký význam podpora značky Klasa. Jak se na to díváte vy z rezortního pohledu? Já si nemyslím, že to takhle pan premiér myslel. Já si myslím, že pan premiér myslel spíš to, že tam mohlo být v minulosti nějaké pozadí kolem této značky a toto kritizoval. Takže v té podpoře potravin a těchto značek pravděpodobně ministerstvo bude pokračovat? Určitě ministerstvo bude pokračovat v podpoře všech těchto, ať už regionálních nebo celostátních značek kvality, protože si myslím právě upozorňovat na to, že české výrobky jsou velice dobré a bezpečné, je potřeba a je to vidět i třeba, určitě se zaznamenali záchyt v poslední době jablek z Polska, kde tam byl použit neschválený herbicid nebo insekticid. To znamená, že já si myslím, že tak, jak se ukazuje i v tom chovu těch prasat u této nemoci, kdy my jsme jediná země z Evropské unie, která momentálně nemá zásah do chovu bílých prasat, to znamená do domácí chovu. A tam si myslím jednoznačně potřeba poděkovat zemědělcům, protože úroveň těch chovů je velice vysoká, jsou zabezpečené veterinárně, biologicky proti vniknutí této nákaze. Bohužel toto nemůžeme říct o těch ostatních zemích a proto ten obrovský výskyt, jestli jste viděl tu mapu, můžeme to ukázat divákům, v těch zemích je vysoký výskyt této nemoci právě v těchto chovech, protože ta biologická veterinární ochrana je tam téměř nulová. Možná bychom se ještě mohli vrátit k té soběstačnosti. Co si myslíte, jaká by asi měla být v těch základních potravinách, jestli to lze takhle paušálně říci? Podívejte, já si myslím, že by měla být v základních potravinách téměř maximální. To znamená, blíží se 100%. Z jednoho prostého důvodu, podívejte se na aféru s máslem, v momentě, kdy ve světě je potřeba másla, tak když pak tady ta výroba není taková, nebo vyveze se všechno ven, tak vám okamžitě řetězce reagují na to a máslo vlastně je zdražené téměř o 100%. Podívejte se s vajíčkama aféru, s fipromilem, kdy se najde někde v Holandsku, nebo kde to bylo v Belgii, prostě vejce kontaminovaná, likvidují se v ten moment před Vánocem a cena vajec stála, myslím, 7 korun až maximální. U jablek je to taktéž, zmrzlí nám jablka, okamžitě se reaguje na to, že dneska cena jablek je kolem 45 korun na marketu. Všichni se ptají, jak je to možné, jestli tady nejsou česká jablka, ale myslím si, že prostě pro každou zemi by mělo být zásadní to, co v té zemi jde vypěstovat a vychovat, by se tam mělo vychovat a vypěstovat. Možná bych se chtěl to být, jste vaše vláda v současné době v demisi, ale přesto určitá legislativní opatření, změny a návrhy na vašem úřadě asi jedou dál, takže úředníci pracují. Co chystáte pro letošní rok, co váš úřad chystá pro letošní rok v té legislativní oblasti? Tak určitě budeme chtít se bavit o zákonu o významné tržní síle. Tam počkáme na vyhlášení nějakých vodítek Evropské komise. Já jsem to už tady říkal, že duben, květen by to mělo být, takže to je jedna věc. Určitě 15. února bude kulatý stůl s nevládkama, kde chci, aby jsme se pobavili o takzvaném předkupním právu, ale my nechceme dávat žádné předkupní právo. Pravděpodobně by to bylo jenom ohlašovací právo vlastníka. To znamená, že když někdo chce prodat svůj zemědělský majetek, aby ten, kdo na tom hospodaří třeba 10 let, aby se dozvěděl, že se prodává ta půda. A bylo by velice vhodné, protože Slováci už to třeba mají například,
Slováci mají, že nájemní smlouva ze zákona je pětiletá, minimálně pětiletá, ve Francii je minimálně sedmiletá. Takže toto bychom chtěli najít nějaký kompromis mezi vlastníkama půdy a uživatelama, tak, aby bylo, aby ti uživatelé měli jakousi jistotu, protože jestliže postavíte nějaký kravín, máte tam chov, dobytka, tak prostě k tomu potřebujete půdu a tu půdu potřebujete na několik let. To se nedá jeden rok začít a druhý rok skončit. Spolupráce s nevládními organizacemi. Jak se vám s nimi zatím v začátcích spolupracuje? Vy jste byl nominantem vlastně Agrární komory, s Potravinářskou komorou zřejmě také máte korektní vztah, ale co ASZ, to je Asociace soukromého zemědělství, ta se obávala, že budete ministrem velkých podniků a tím malí, že na to budou doplácet. Jak se na tohle to díváte, na ty obavy? Já jsem s nimi mluvil se všemi těmato organizacemi během 14 dní zpátky jsem se s nima sešel, budou pozvaní na kulatý stůl, tam jsem je ubezpečil, že určitě nebudeme prosazovat jenom velké podniky, co můžu říct a nakonec není to žádné tajemství, je to i prohlášení zase vlády, že budeme podporovat i zavedení platbu na první hektary, což po čem oni volali, takže to je vyloženě opatření pro malé zemědělce. Možná ještě taková jedna otázka, trošku z jiného soudku. Vy jako manažer velkého podniku jste se určitě potýkal v minulosti s řadou problémů. Stát vás do značné míry omezoval, někde vám pomáhal. Jak se na to díváte zpětně z té druhé stránky, na ty trable, které jste jako manažer musel vytrpět nebo prožít a vyřešit, a nyní jako ministr zemědělství? Tak je to hlavně otázka těch kontrol, těch kontrolních orgánů všech. Myslím si, že jich máme hodně a určitě budeme pracovat na tom, aby jsme nějaké ty kontroly aspoň sloučili dohromady, protože ve firmě, kde jsem pracoval, přicházelo běžně 60 kontrol za rok. Seděli tam 120 dní ti kontroloři, což je velice hodně. Já vím, že samozřejmě to byla větší firma svým rozsahem, to znamená, že bylo tam víc věcí ke kontrolování, ale přesto si myslím, že pokud by takhle těžce jsme kontrolovali ty malé zemědělce, tak bychom je zlikvidovali a to není přání nikoho. Možná ještě jedna vaše zkušenost. Jak se vám podařilo v Úsovsku pronikat na západní trhy s vašimi produkty? Daří se to vůbec českým potravinářům? Mají šanci se třeba uplatnit v Německu, kromě pivovarů? Tak já bych začal tím, že jsem byl nazván prorusky orientovaným predátorem. A já bych jenom chtěl uvést na pravou míru, jak to vzniklo. Samozřejmě my, když jsme po 90. roce rozdělili tu potravinářskou výrobu a snažili jsme se dostat do západních zemí, tak jsme byli tvrdě odmítnutí. Velice tvrdě odmítnutí, prostě, že naše výrobky nechtějí a že jsou nekvalitní a tak dále. Takže jsme se obrátili zpátky na východní trhy, kde samozřejmě Česká republika měla velice dobré jméno. Takže od té doby jsme obchodovali tam. Nicméně ta situace se změnila, mění se. Dneska už přece jenom ty západní firmy oceňují naše výrobky. Myslím si, že i vizitka bylo třeba před týdnem Grüne Woche, nebo před týdnem, které skončilo, kde bylo 15 českých vystavovatelů. Ministerstvo to podporuje, takže já si myslím, že dneska už situace se trošičku otočila. Možná na závěr bych vás poprosil o takový výhled do letošního roku. Samozřejmě pomineme politické aspekty, zda vaše vláda dostane důvěru nebo ne, ale přesto jako ministr zemědělství, jak vidíte ten letošní rok? Co nás čeká, co nás nemine a co by nám mohlo zkomplikovat situaci v rezortu? Tak co nám určitě zkomplikuje situaci, je obrovská zásoba sušeného mléka. Je to asi 370 tisíc tun sušeného mléka na skladech, na intervenčních skladech Evropské unie. Včera kolem toho byla diskuze, v podstatě nikdo nenašel řešení zatím. Jedno z řešení je pravděpodobně skrmit to, asi v chovu prasat. Tohle nadlimitní mléko. Takže toto bude určitě hrát roli, ta cena mléka možná půjde dolů, to znamená, proto pro zemědělce nebude příznivá věc, jinak ten rok si myslím, že by se mohl vyvíjet normálně, nicméně, ale už počasí teďka v zimě nám ukazuje, že zase pokračují ty extrémy, které bohužel ta příroda na nás připravuje. Když jsme přistávali, tak byla krásně zelená pšenice, to znamená, tady už asimiluje. Takže jsme se na to dívali z letadla, tak jsem prohlásil, že pokud tyto extrémy budou pokračovat, jakože zřejmě budou,
tak nás čeká zase nějaké překvapení. No, ještě, když jste zmínil extrémní počasí, co pro to můžeme dělat? Přitvrdíme gajky nebo podmínky pro výplatu dotací? Jsou takové dost ostředivé tendence? Například agrární komora je proti přitvrzování? Podívejte, já si myslím, že s počasím neuděláme nic. To je pravda. Bylo období, kdy jsme s tím chtěli něco dělat, že jo, to už je hodně dávno. Takže já si myslím, že s tím neuděláme nic. My se tomu musíme přizpůsobit, to znamená maličko změnu skladby pěstovaných plodin v určitých oblastech. Samozřejmě řešit se budou závlahy v určitých oblastech, což je Jižní Morava především, ale třeba minulý rok bylo silný sucho i na Klatovsku, takže jo, ono to není jenom Jižní Morava, předtím, nevím, jestli 3-4 roky to bylo tady na Karlovarsku takové obrovské sucho, takže ono to jsou takové oblastní jevy. Markantní je to dneska hlavně v Olomouckém kraji, Moravskoslezském a části Zlínském kraji, kdy nám odchází ty monokultury smrku, to určitě jste zaznamenali, takže na tom je vidět, že něco se děje v té přírodě, že opravdu ty srážky jsou nevyrovnané, ono v maximálním nebo v úhrnu ročních srážek spadne stejně, ale bohužel nám spadnou nerovnoměrně rozdělený a hlavně padají nám tehdy, když je nepotřebujeme. Pane ministře, jste v Bruselu zmiňoval, aspoň podle tiskové zprávy, spolupráci v rámci vědy a výzkumu, která se samozřejmě tohoto tématu dost úzce týká. Jaká byla odezva? Uvědomuje si Evropa tyhle problémy a je nějaká možná spolupráce v rámci rezortu třeba, nebo je třeba to udělat na vládní úrovni? Jak tohle? A hlavně možná přenos těch výsledků vědy do praxe, který je letitým problémem v naší zemi. Tak určitě ta věda výzkum je velice důležitá. Já si myslím, my máme spoustu výzkumných pracovišť, které bádají nad různýma věcma, ale teď třeba zrovna zpátky jsme museli trošičku nasměrovat aspoň ty živočišní výzkumáky a veterinární výzkumáky, když jsme po nich chceme a dostali úkol, aby pracovali na právě tom té viróze moru prasat, kdy bohužel tato nemoc je velice málo, teď se ukázalo, že je velice málo prozkoumaná, v podstatě tam se vycházelo z klasického moru prasat, ale tahle choroba se chová trošičku jinak a je potřeba první poznat a pak můžeme proti ní bojovat. No, pane ministře, já myslím, že jsme probrali veškerá důležitá témata a já chci vám poděkovat, že jste přišel do našeho studia. Věřím, že jste obohatil pohled zemědělců na zemědělskou politiku a že někdy nás tady zase navštívíte a probereme další aktuální otázky. Děkuji, že jste přišel. Taky děkuju a nashledanou. Nashledanou.